malba na sklo nebo zdobení skla je tu vlastně od dob, kdy sklo vzniklo. Jo? A ta podmalba konkrétně, to bylo dřív takový vysoký umění, kdy školení malíři malovali tím vlastně perfektní obrazy. Nejprve se sklo přizpůsobí velikosti rámu. Poté se přenese náčrt na papírovou předlohu. Ať se to nezdá tak jednoduchá, že si vemu nějaký obrázek z novin, z časopisu nebo něco si sám namaluju, dám na to sklo, přenesu kontury, vybarvím to jako malovánky, obrázek je hotový. Zní to jednoduše, ale není tomu tak. Tato práce vyžaduje velkou řemeslnou zručnost. Předlohu pro podmalbu na skle tvoří takzvané náčrty. Na papíře zobrazují motiv zrcadlově obráceně. Na to je třeba dbát obzvláště u nápisů. Takže ten rys, vlastně ta předloha, podle který se malovali, tak ta byla malovaná jednou barvou, nějakou tuškou nebo tuží, no a na to se položilo sklíčko, kontury se obtahly podle barvy těch jednotlivých polí, jakou měli ve finále barvu, tak podle toho se používala barva na tu konturu. Jo, a je to vlastně taky krajově, někde byly třeba ty kontury černou, jo? I obličejová část měla černou konturu, kdežto třeba jinde zase rumělkou byla dělaná ta obličejová část. Tak jako dřív ty staří malíři, tak ty malovali barvičkama, který získali z přírody, jo? Buď nějaký hlinky nebo z rostlin. Ty pigmenty, které se pak rozpouštěly a jako pojídlo se používalo vajíčko, vaječný bílek, vaječný žloudek. Dneska už máme teda barvičky moderní a já používám na takový ty kontury a detaily, na to, co se vlastně maluje první, barvy akrylový, protože rychle schnou a můžu potom v zápěti používat na to vybarvování barvy syntetický, který vlastně s nima nereagují a nerozmažou mě. Čili co mám namalovaný, tak můžu bezpečně přetřít a tou syntetickou barvou a ten akryl se nerozmaže, neskazí se mi obrázek. No, takže. A pak ty syntetický už schnou samozřejmě díl, ale zase to fixujou a lepší drží. Používají se především červená, modrá a zelená barva. Při podmalbě na skle jsou většinou znázorňovány náboženské obsahy obrázků ve stylizované formě, ale také rčení na dveřích nebo domech. Každému tomu svědci patří nějaká legenda a to je právě úžasné. A je z těch obrázků cítit vlastně taková ta pokora. A kde viseli v těch svatých koutech, ve světničkách, tak vlastně ten hospodář nebo ty členové domácnosti s těma rozmlouvali, prosili o nějakou přímluvu, o pomoc. Jsou-li kontury hotové, vymalují se jednotlivé plochy. Pozadí je bílé, modrobílé nebo černé. Obrázky se dostávaly do domácností různými způsoby, například jako dárky přivezené z trhu, také jako věno pro nevěstu, nebo je nabízeli podobní prodejci. Nejprve si obrázky našly cestu do měst, ale také na venkově chtěli mít lidé krásné barevné obrázky a kousek panského života. Tak se podmalba na skle, která se stále více rozvíjela v lidovém umění, dostala na venkov. Ta poetika lidová, kdy jsou tam určitý anatomické nepřesnosti, které by si člověk nevymyslel, které tak nějak vznikly. A taková, že něco z toho obrázku vyzařuje, jo? Že se líbí, že je to takový, že to lidi uklidňuje, potěší, takže to se mi na tom líbí. I ta technika, kdybych něco podobného namaloval na papír, tak to sklo tomu dá oproti tomu takovou plasticitu tomu dá, jo? Že to vypadá úplně jinak na tom skle. No? Je to... V polovině 18. století přivezli specialisté na zušlechování skla podmalbu na skle ze severních Čech do Mühlviertelu. V obci Sandl se toto řemeslo díky svému osobitému stylu stalo regionální značkou. Das meiste ist Orangerot,
Většina je oranžovo-červená, hodně modrá a hodně zlatá. A zcela typickým znakem jsou rohové květiny. Rohovými květinami jsou v sandlu většinou kulaté motivy na rozdíl od starých obrazů, kde měly tvar tulipánů. A typické jsou v sandlu také černé rámečky. Původně se černilo pomocí saze. Dnes se natírá na černo. V 19. století zažila podmalba na skle v sandlu svůj rozkvět. Tisíce takových skleněných obrazů vyrobily malířské rodiny doma a vyvezly je do všech zemí Dunajské monarchie. V tehdejší době byla největší malířskou dílnou dílna Vincenta Kecka. Tehdy měla již 50 prodejních míst po celé monarchii. Obrázky tam nosili nosiči s nůší. V zimě to byli nezaměstnaní sedláci, kteří pocházeli z Goče nebo Krajinu. Proto se doručovatelům říkalo Krana nebo Gočevara. Často si naložili na svou nůši 80-90 obrázků a pak je roznášeli po celé monarchii. Řemeslo podmalba na skle se předávalo z generace na generaci. Dnes žije jen málo lidí, kteří toto řemeslné umění ovládají. Na malování kontur použijeme zcela běžnou plakátovou barvu na vodní bázi, která hned zasychá. Vnitřní plochy se poté vymalují olejovou barvou. Olejová barva má větší lesk než lak a vše ostatní, ale nevýhodou je, že dost dlouho schne. V sandlu dokumentuje tuto dlouhou tradici podmalby na skle muzeum, které bylo v roce 2012 rakouskou komisí UNESCO zařazeno do Národního seznamu nehmotného kulturního dědictví v Rakousku.